přeji krásný nový rok, 1. leden 2021. A posílám pozdravy přímo ze jižního pólu, kam jsem včera došel. Tedy na Silvestra 2021 jsem dorazil na jižní pól a teď 1. 2022 si dovolím něco takového jako třeba pronést jako novoroční přípitek. Omlouvám se, pokud vám to připadá jako troufalé, ale já si říkám, že konec konců, když se člověku poštěstí, taková neuvěřitelná náhoda, aby byl na Silvestra a na Nový rok na jižním pólu. To je věc, kdybych si to naplánoval, tak se to prostě nikdy nepovede, nikdy se to nepoštěstí. A tak se na to snažím koukat vlastně jako na určitý dárek. Teď fyzicky stojím venku, je tady nějakých minus 25, už se zvolnil vítr, který tady byl ráno, byl ostrý, řezavý, nebyla to žádná legrace, ale zase jsem si dopsal ten čas, že v 6 hodin ráno jsem si tady půjčil na základně sněžný, ne motocykl, ale sněžný bicykl a dojel jsem asi kilometr na takzvaný ceremoniální jižní pól, to je takové to místo, když si na Google zadáte jižní pól, tak vám tam vyskáčou fotky spokojených cestovatelů, turistů a polárníků, jak dorazili do svého cíle. A já jsem tam dojel, měl jsem to vlastně úplně sám pro sebe, úplně sám jsem si to mohl prožít a mohl jsem si popojít tak ještě, já nevím, nějakých 150 metrů stranou k místu, kde je ten opravdový, ten zemětisný jižní pól. A jak jsem se tam procházel a rozhlížel jsem se kolem sebe a viděl jsem i tu rozsáhlou moderní stavbu Scott Amundsenovy polární stanice, kterou tady vybudovali Američané, tak se mi hlavou vonilo to všechno, co se vlastně v souvislosti nejenom s polárničení výpravami, v souvislosti s jakýmkoliv projektem, do kterého se člověk někdy pustí, tak co všechno se s tím dohromady děje a uděje. První věc, člověk si řekne, jižní pól kontinentu je na ledovci, takže se nikam nehýbe. Já když jsem došel na severní pól, tak jsem z legrace říkal, že to tam vypadá přesně, jak říká Frištenský, že tam je prd, není tam ani stále s občerstvením, jako byl na výletě na Kokozín, jednoduše severu je to jenom zamrzlá hladina severopoledového oceánu, která se neustále pohybuje. A když teď jsem teda došel na ten jižní pól, tak jsem si říkal, tady to bude prostě jasně označené pevné místo na vždycky. A tedy na Silvestra jsem si došel pól, tam jsem uviděl, ano, zřetelně vytvořená taková mostazná tyčka, značka, která označuje ten pól, ale moc dobře jsem věděl, že právě 1. 1. že tady ta značka bude posouvat a bude se dávat jinam. Takže proto jsem dneska ráno dozvěděl, slava, abych vám popu. Já byl jsem tady jeden z prvních lidí na světě, považte, to je takové legrační prvenství, který se koukal na tu nově umístěnou značku jižního pólu, nově umístěnou značku přesně toho místa, kudy prochází zemská osa naší planety, toho bodu, kolem kterého se všichni otáčíme. A byl jsem překvapený, že to bylo o nějakých 5-7 metrů jinde, než to bylo včera. A zajímalo mě, co na to hraje tu roli, proč se to posouvá. A dozvěděl jsem se, že zkrátka antický ledovec, na kterém teďka stojím a který má tloušku nějaké 3 kilometry, tak i ten se neustále pohybuje. Takže jednou za rok se znovu přeměřuje, kdeže to vlastně jsme, protože ten ledovec se s námi celý posune a tím pádem je třeba tu značku jakoby vrátit zpátky na to místo, kde doopravdy ta planeta má tu svoji osu. A tak jsem si říkal vlastně, jak ten jižní pól je nesmírně zvláštním místem, ať už kvůli tomu obrovskému souboji Scotta a Amundsena o to, kdo první dorazí na jižní pól. A to je prosím vás, to je vlastně tečka uprostřed gigantického polárního plato, které si klidně můžete představit jako zamrzlou desku stolu. A ti dva chlapi bojovali fakt na život a na smrt o to, kdo sem dorazí jako první. Ta Scottova výprava, která přišla zhruba o měsíc později, jak víte, tak nakonec všichni z těch mužů umřeli. Nikdo z těch chlapů se nevrátil zpátky domů. A tím pádem ten souboj Scott a Amundsen má vlastně šíleně smutné souvislosti, šíleně smutné konotace. Já když jsem tam stál a říkal jsem si před 110 lety, tady ti chlapi byli a vlastně se jim zlomil svět a chtěli by zjistit, že přišli jako druzí, tak jsem si říkal, to místo, ten jižní pól místo toho, aby člověku dávalo rozlet, radost a fascinaci naší planetou, tak vždycky má přítomný ten smutek toho, když se nějaké bojování příliš přehání. A proto dělalo vedle toho radost, že se teda každý rok musí přeměřovat, kudy vlastně ta zemská osa prochází.
že vlastně člověk by na žádné té hodnotě neměl pět nějak příliš moc a nějak příliš zásadně. Tak jestli jsem to prosím vás teďka 1. ledna tady v tom mrazu na jižním polu neřekl příliš zamotaně, tak já bych si dovolil připít na začátku roku 2022 na ideály, na touhy a naděje, které člověka ženou dělat věci, které pro někoho jiného mohou být pošetilé, ale jedním dechem bych k tomuto přípitku hrozně rád dodal, aby se člověk k těm ideálům nevázal až za hrob, aby člověk někdy ve správnou chvíli si dokázal říct, ale líto za to nestojí, a vrátit se zpátky k hodnotám, na kterých ten život doopravdy stojí. Promiňte mi, na začátku roku snad můžu být trošku sentimentální, jako je láska, jako je přátelství, jako je důvěra, a jako je schopnost tady tyhle ty dary také vracet. Když mi někdo věří, tak odpověď důvěrou, když mi někdo má rád, odpovědět láskou. A možná si budete říkat, že právě v té dnešní komplikované době tady tohle to jsou jenom žvásty, ale já jsem přesvědčený, že to je úplně naopak. Že právě v té dnešní komplikované době tohle to jsou ty vůbec nejdůležitější věci, ke kterým by se člověk měl vracet. Tak, přeju vám krásný rok. Mějte se hezky a až se vrátím zpátky do Evropy a do České republiky, tak se moc těším na to, že vám ukážu i fotky a videa z těch míst, o kterých jsem zatím během tohohle nádherného antarktického putování hovořil. Mějte se hezky a buďte zdraví.